3, 2, 1, start! Chodź, pobiegaj, dzielaj! No pojď. Nezakupovej, pojď. Na bombi to. Poď. Pohyň to v loktech, poď, poď. Jedno a bek si le... Poď, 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 natáhni ty nohy. Dělej, poď. Nechoď, vem to, poď. Poď, poď, rovně, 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 rovně. Poď, 2 metry. Metr. Dobre, točíš, poď, poď. Poď. Táhej, narovnej sa a táhej to, dýchej. Poď. Púlku máš za tebou. Ďalej. Ďalej. To dotáhneš už, máš poslední metrek do konca je tady, poď. Poď. Tak. Tak. 2 metry máš, dotáhni ju. Ďalej, poď. Meter. Dobre, bež už. Motej, motej. Pojď, utahni to pořádně, dělej. Utahni to, utahni to, pojď. Tak a klepej, klepej, klepej. Půlka. Pět. Před sebou, zrychli to. Tři. Leze ti tam, mačkej a vleze, metr. Pojď. Mačkej a pojď. Dělej, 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 hnedka. Tak. Dobrej, jde už, běž. Dělej, ohni to. Bude ti špatně, potom jak poběží. Tak a pojď. Dobře jdeš. Před sebou, bouchej před sebe. Pojď s náma a před sebe. Sklepni to. No, pojď už ale. Pojď, nedělej, nedělej, pojď. Pojď, pojď. Pojď, dobře jdeš. 5 metrů. Vychni to. Metr. To narveš tam, pojď. Bouchni a natlač. Ne, pojď už, pojď, dělej, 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 zvedej. Tak a běžíš. Tak. Zapoj. Zapoj to, pojď. A běžíme, dělej, dělej, běž. Opatrně na nohy. Pojď, zabere. Jelej, už nemůžeš? Se jsi moc nahrál, vole. Jelej, tahaj si ruku, pojď. Pomoz si to rukou, tahaj si, pojď. Tak a pojď dolů. Pojď, pojď. Hop, hop, hop. Zaber ještě, dělej, už jsi na koncu, vole. Rozvedni to. Ale to nakopneš. Dělej, hop. Pojď tam tu nohu. Dělej, napal to. No, vidíš, ještě můžeš, pojď.